Výstavba nové mateřské školy při ulici Nad Dědinou, Brno. Objekt mateřské školy je umístěn v lokalitě Brno-Bystrc, v prostoru, kde se prolíná stávající sídlištní zástavba se zástavbou rodinných domků a současně nedaleko brněnské přehrady. Barevné a materiálové řešení vycházelo ze snahy vytvořit budovu, jež bude svým měřítkem a optickým účinkem pro děti příjemná a útulná. Výrazovým akcentem jsou převážně doplňky na fasádě či obklad z kazet na dvoupodlažní hmotě západního bloku. Novostavba mateřské školy je z části jednopodlažní a z části dvoupodlažní objekt. V přízemní části se nachází 3 třídy s veškerým vybavením. V přízemí dvoupodlažní části je technické zázemí školky a v druhém podlaží tělocvična, která však může být využita i jako společenský prostor pro širší veřejnost. Z každé třídy je potom přístupná zahrada školky, na které se právě nacházíme, kde jsou umístěny herní plochy, pískoviště, 3D hřiště nebo dráha pro koloběžky.